Dobrý den, vítáme z první videa Wars of Tanks. A dneska budeme hrát s kávečkem. Tak. Se přesystane. Už jsem se docela dostal, už jsem se docela dostal na velkou úroveň. Tak. Ahoj. A potom za chvilku vám řeknu, kde si jsme vyhráli. Ti už nám zabírali základnu. Tak tam musíme jet. Tak už mě tenhle tank zabil. No, a to bylo dobrý. Asi vyhrám. Tady kdo to Hanzel. Matildo. Ale. Ještě 11, 5 do 15. Pojď. Dobrý. Kolik to je? 12, 5. Tady. Tak jdem do garáže. Dobrý tank. Garáže, ano. Tak. Co Leopard? Nebo ještě máme. Aktro. Nebo tady máme ještě Marder 38T. Tady Marder 38T. Já zkoumám, kolik tam se tebe to je výzkum. A ukážu vám desítkovýho tanka a mně se líbí. Ne, že se bude líbit, je to velký. A to vypadá. Jo, zvětším. Tak. Takhle vypadá. Mně se líbí, koukejte. Kolik má? Palebná síla 384, pancíř má 1038, pohyblivost 280, maskování má 3 jenom a odhalování 598. Tady byla to maskování má jenom 3, ale koukejte. To je tank, ty krás. Poduška. A můžeme si třeba, koupíme si tanka. Co na to, nebo co bychom dělali? Wars of Tanks. Pustíme si písničku. Co je na to? 8. Tagrin. Grot. No. Tak takhle se hraje Wars of Tanks. A zahrajeme si s jedničkovým tankem a hlavně ne s blbým a ukážem vám, jak se hraje Wars of Tanks. Koupíme si třeba tohle za 0 korun, to je dobrý docela. Jo, tady vyhráli jsme. Tady kolik jsme dostali? Jak jsem hrál, jsem tady
to odhalil škodu, to je no. A tady je 9000, peněz už mám tolik. A to jsem si koupila bytu a garáž. Tak. Takže takhle, tam máme houšku. Tím koupíme tohle, to všechno je, takže ho máme vytuněnýho. A blbý dělo. Vyměníme se ještě dělo, hlavně. Koupíme si tohle. Tak. To bude si dobrý. Budou tam jedničkový tanky. Je to dobrý. Tak co, líbí se to? Teď jsme se zatím pustili nějakou písničku. Ajaj. Jsou tam dvojkový tanky. Snad to vyhrám. Já se točím na židli. Potom nás to zastopím, protože to nepůjde. No a to je dobrý, ne? Mám tohohle tankákovýho. Spíš veteránko. Tak to bylo rychlý, to mě, jsem tam vyjel, mě to strčil a zabil mě. No, stejně jsem byl nejmenší. Koukej, no. Ten taky tuhle. To je těžký, ještě máš tohle. Tak, co bychom stali? Amox, snad nebo tam máme tyhle tanky. To v bitvě, to je on, to je jednička. Elektro nebo... To se dá. Kouknu se ještě na nějaký lidi týmový výcvik. Takhle a tady třeba, když si dáte tady tohle, tak tam jsou takhle ty lidi. Tak to ne. Ale tady. Zaprosić go? Tego kulicacek? Jak chcesz? Kulicacek. Koukej, jak mi řekl kulicák. Bawimy się chowanego? Możemy, tylko zmienimy mapę. Tak. Kulicacek. Ale ja z moim bratem będziemy gadać tutaj przez... Bo Tak my je to- jesteśmy obok siebie. Tak je to zelený. Tam mluvěj, to je, jak je to Żeby się schować, zelený, tak to mluvěj. Okej, to... Czekaj chwilę, zmienię. Ale poczekaj! Jedna osoba powinna szukać. Wiem. Ale nie lepiej będzie 2 na 2, nie lepiej będzie na 2 na 2? No. Nie wiem. Kulica, słyszysz? Julka, weź ty szukaj, bo on nie wie, o co chodzi. Aha, dobra. Tak, Kulica, ty się chowasz, a ja szukam. On nie wie, o co chodzi. On pewnie nas nie słyszy. I pewnie nic nie gada. to nie da pryč, nebo to. Ty, já nebudu s nima hrát.
Tak ahoj, tak asi budem končit, tak ahoj.